Stavaři v úterý dokončili ražbu další části metra A. Stavba probíhala prakticky bez problémů. V celém úseku, který měří u tohoto dvoukolejného tunelu téměř 750 metrů, jsme snad jen na prvních 100 metrech narazili na obtížnější geologii. Ten zbytek probíhal celkem už bez větších potíží, to znamená s předvídatelnou geologií. Prorazili tunel mezi budoucí stanicí Motol a Vypichem. V hloubce zhruba 15 metrů to trvalo tunelářům téměř celý rok. Vybouraná je tak zatím více než polovina délky tunelů. Jsme teď ve fázi, kdy jsme prorazili tunel, to znamená, je tady udělány primární ostění a v současné době se odebere zbytek dna tunelu, dokončí se primér dna a začneme dělat z definitivní obezdívku, definitivní ostění tunelu, která bude hotová v únoru příštího roku. Nový úsek bude měřit více než 6 kilometrů a přibudou na něm 4 stanice. Červený vrch, Veleslavín, Petřiny a Motol. Metro má pro Prahu 6 obrovský význam, tedy toto prodloužení trasy A, protože v podstatě odkloníme konečnou stanici metra z Vítězného náměstí a posuneme ji dál. To je první důvod, poměrně dost významný, protože z Kulatého náměstí je momentálně dopravní uzelené náměstí. A jako druhý důvod je samozřejmě nemocnice Motol, protože nemocnice Motol je dětská spádová nemocnice pro občany Prahy 6. A myslím si, že to je velmi důležité a tak jsme rádi, že sem povede metro, protože to autobusové spojení sem je docela složité. Výstavba začala na jaře roku 2010. Na přelomu let 2012 a 2013 se začnou umisťovat koleje a technologie. První cestující by se prodlouženou trasou mohli svést koncem roku 2014.